tak Zlín vlastně vyměnil trenéra. To je vždycky takový impuls pro hráče, znám to sám, takže jsme čekali velmi těžké utkání, což se jako potvrdilo. Naštěstí jsme dali rychle gól, uvolnili jsme se a první poločas si myslím, že byl skvělý, že jsme hráli na jednu bránu, měli jsme šance. Vlastně jsem měl taky šance, Tety hned naštěstí dal brzo gól, v 8. minutě do šibenice, krásný gól. Pak Buchtič mi to krásně dal na hlavu, 2-0. Měli jsme další šance, škoda, že jsme nedali na 3-0, mohlo to být asi jednodušší, tak to nás ve druhém poločase hned Zlín. Ještě si v kabině říkáme, že začneme, jako by to bylo 0-0. Bohužel dostaneme za 5 minut asi gól, za 5 dostaneme 2-2, jak už to bylo takové těžké. Třetí gól jsme dali, že Kali, myslím, centroval Buchtičovi na zadní obránce, podkouzl a Buchtič byl úplně sám, jako má dobrou techniku, takže to trefil parádně, krásný gól. A čtvrtý gól jsem se bál, jestli nebude zase offside, naštěstí nebyl, Buchtič to dostal mezi obránce a šel sám z boku a dal mi to do prázdné. Kuzma už dělal sklus, na poslední chvíli stáhl nohu a já jsem to vůbec nečekal, naštěstí se to dalo tyčku, ještě gól, no. Takže zaplať pánbůh. Tak dali jsme dneska 4 góly, myslím, že jsme silní dopředu. Hlavně pro fanoušky si myslím, že to byl dneska dobrý zápas, 6 gólů. 6 gólů se nevidí v České lize každý den, takže si myslím, že dobrý zápas. Konečně tu nějací byli, taky zase aspoň nějaká atmosféra. Samozřejmě se těším, až ten stadion bude zase plný, ještě jsem to teda nezažil, škoda, no. Takže doufám co nejdřív.